vás všechny zdravím a chtěl bych poděkovat za mraky otázek a vzkazů, který píšete nejen na sociálních sítích, ale třeba i do e-mailu. A některý se třeba i často opakujou, tak mě napadlo natočit toto video a na ty nejčastější nebo nejzajímavější odpovědět formou videa. Já budu rád, když se vám to video bude líbit a když ho budete třeba dál sdílet. Tak jdeme na to a jak už to bývá, začneme od začátku. Takže první dotaz. Dobrý den, pane poslanče. Rád bych se vás zeptal, proč jako strana máte název Piráti. Vždyť víme, co to bylo za lidi. Samí námořní lupiči, vrazi a zloději. Pokud byli dopadeni, byli rovnou věšeni na ráh na lodi, aniž byli souzeni. Tak často přemýšlím, co si o vaší straně mám vlastně myslet. Píše Jan nebo Honza přes e-mail. Pirátské strany vznikly v Evropě asi před 14 lety, aby bránili soukromí a svobodu člověka nejen na internetu. No a ten název nám dali ty, kteří právě na tyhle svobody tlačili. Jinak to slovo Piráti je pro mě spíše románový nebo romantický. Na rozdíl od našeho programu, který bereme secakramensky vážně, v kterém bojujeme o budoucnost České republiky, za svobodu a aby právo a zákony platily i pro ty nejmocnější. Takže máme tady druhou otázku, nebo spíš vzkaz, který píše Dom Macho přes Instagram a týká se covidu. Nechápu, jak můžete něco takového napsat. Za smrt 30 000 lidí si můžeme my, lidi. A to tím, že spousta fitness, hospod, barů byla otevřena v tom nejhorším. Takže ty keci, že za to může vláda, si strčte do té vaší dreadované p***. To nemá čo, tak covid poznamenal úplně celý svět. Některé země ho zvládly lépe a některé výrazně hůře. A bohužel Česká republika v počtu mrtvých na počet obyvatel patří mezi ty nejhorší na světě. Já souhlasím s tím, že každý z nás vždycky nese svůj díl zodpovědnosti. Ale jsou to právě vládnoucí politici, kteří nastavují pravidla, který tu zemi řídí. A přiznejme si, že tato vláda dělala po celou dobu jeden přešlap za druhým. Covid udeřil u nás v březnu 2020 a zastihl naši vládu úplně nepřipravenou. A to i přesto, že už od ledna opoziční politici upozorňovali, že je třeba se na to nebezpečí přicházející z Číny připravit. Je to i na záznamech sněmovny. My jsme tu situaci chtěli řešit a vláda to řešení odmítla. Minister Adam Vojtěch dokonce lhal. A my jsme předložili spoustu návrhů a spoustu plánů, který ta vláda realizovala třeba až o 4-5 měsíců později. A podobná situace jako v lednu pak přece přišla v létě v roce 2020, kdy bylo jasné, že se blíží další masivní vlna covidu a vláda odmítla cokoliv řešit. A podle mě z toho nejhloupějšího důvodu nechtěla dělat nepopulární opatření, protože se blížily krajské volby. No a pak jsme si to vyžrali skutečně všichni. Česká republika byla jednou ze zemí s nejdéle zavřenými školami. Měli jsme zavřené obchody a hospody. Téměř to zlikvidovalo celá odvětví a měli jsme i nejvyšší počet mrtvých. Ostatně i ministr Babišovy vlády Prymula potvrdil, že 15 000 lidí zemřelo zbytečně. No a my jsme si uvědomovali vážnost celé té situace, proto jsme neustále nabízeli vládě pomocnou ruku. Připravili jsme několik komplexních plánů s odborníky. Na začátku pandemie plán na rok a půl dopředu. Budoucnost řešíme teď, který zahrnoval očkování, testování, strategie trasování, chytrou karanténu a další. V té horší vlně to byl plán za 5-12, který řešil tu nejkritičtější situaci České republiky. A v březnu to byl komplexní plán o bezpečném návratu žáků do škol. A vláda tyto naše snahy ignorovala, zamítala a něco z toho si nakonec třeba i vybrala a realizovala, ale většinou už bylo pozdě. Takže další je tady e-mail od Davči B. Dobrý den, měl jsem pár dotazů na vaši stranu. Jestli teda nevadí, tento rok jdu poprvé k volbám a už mě štvou různé nepravdivé články. A tak mě napadlo zeptat se přímo vás. Spolužáci ve škole říkají, že vás nechtějí volit kvůli tomu, že chcete pustit do ČR imigranty. A chtěl jsem se zeptat, jestli to je teda pravda. Z mého názoru, pokud imigranti budou dodržovat naše zákony a udělí se jim nějaká pravidla a podmínky, tak bych je sem i pustil. Ale přijde mi, že když my musíme dodržovat jejich pravidla u nich, tak proč by oni neměli dodržovat ty naše? Moje mamka je ředitelkou fondu ohrožených dětí a sem tam jí přidělí nějaké imigranty. A není to moc fajn. Už v roce 2015 jsme zveřejnili nejkomplexnější stanovisko jako Pirátská strana. A pak jsme ho ještě v roce 2020 podle nejnovějších poznatků aktualizovali. A každý si ho může přečíst na našem webu.
protože my jsme transparentní strana, ale jsme i demokratická strana, takže to, co slíbíme, pak i plníme. Každý si to může ověřit. A k té druhé věci samozřejmě máš pravdu. Každý by měl dodržovat zákony země, ve které žije. A to platí třeba i pro pana premiéra, který dlouhodobě porušuje zákony České republiky. Další zpráva je z Instagramu od Magi nebo Megi 16. Dobrý den, dříve jsem vás chtěl volit. Mladí lidé by měli jít volit. Působte přirozeným dojmem a ne hádáním s Babišem. Prosím, uchovejte si tvář a snažte se působit na mladé. Já s váma tady v tom naprosto souhlasím. Mladí lidi by měli chodit volit. A jste to právě vy, mladí, který můžou rozhodnout o budoucnosti naší země. Mladí jsou totiž obrovská síla, který můžou rozhodnout o tom, jestli v České republice bude dostupný bydlení, jestli tady budeme víc chránit krajinu, jestli tady bude dobrý vzdělání a školství. Ale třeba i o tom, jestli v České republice bude platit manželství pro všechny, nebo jestli bude skutečně fungovat ochrana žen před sexuálním a jiným násilím. To jsou problémy, kterými politici můžeme vyřešit, ale budeme potřebovat vaši pomoc. Takže pokud můžete, řekněte svým kamarádům a kamarádkám, že je důležité jít k volbám a rozhodovat o budoucnosti tady té země. A je to už 8. a 9. října, kdy jsou volby, takže jděte se svýma kamarádama a kamarádkama k volbám.